Kdo je? Televize. Televize. Tak pojďte dál, je otevřeno. Ano, děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, já se vám musím přiznat, já jsem trošičku zklamaná. Jdu k Jasnovici, že? A on se ptá, kdo to je. No. On se ptá. Jako vy se ptáte, kdo to je. A jo, já jsem nebyl soustředěný, já jsem si předpovídal, co budu mít k večeři, víte? Ale podívejte, paní, já vím dobře, kdo jste. Ale... Vy jste Nejtková. Aha, aha. Vy mě znáte patrně z televize, že? Z aktualit. Mm-mm. Já nemám televizor, Fešando. A to je. Na co? Já mám křišťálovou kouli. Ano, koukám, ano. Taky v ní vidím občas věci, že bych do ní bacil. S dovolením, s dovolením. Ano. No. Já v ní nevidím nic. Ona je přestávka. Sedněte si, pane. No tak, jistě víte, soudruhu Kalousku... Já vím všecko, ale ano. Říkejte mi, otče Jasnovide, tady... Tady v tichošlapech mě nikdo jinak neřekne. No jistě, tak. Jistě víte, tati... Tak zůstaňte u toho Kalouska, když jste přespolní. Tedy jistě víte... Nebo mě neoslovujte, aby jsme tady nebyli do Vánoc, paní. Tak jistě víte, proč jsem tady, že? No jistě, no. To dá rozum. Jasnovicu ubývá, začínám být zajímavý. No, tak já bych si to představovala tak, že vy byste mi jako předpovídal budoucnost, ano. Ovšem já bych ráda upozornila, že já těmto věcem naprosto tedy nevěřím. Já zvláště tedy nevěřím horoskopům. Jo. To víte, my vodnáři jsme tak trošičku skeptičtí. No a podívejte, paní, když chcete jak si udělat reportáž, ano. Tak to věštění, to si budete přát z karet nebo z koule? No tak to až co řekne kameraman. Já mám takový pocit, že by se mu ta koule mohla blejskat, víte? No tak to ty karty taky já mám dost ošoupaný. No jo, ale ta koule je kulatá, oni nejsou kulaté. Ne, ty karty jsou úplně placaté. Ano. Tak já bych, jestli byste dovolil, tak já bych začala si zapisovat poznámečky pro prosím, komentář. Prosím. Tak první otázka. Odkdy se zabýváte touto pochybnou a ohlupující činností? Touto pochybnou a ohlupující činností se zabývám již od dětství. Od dětství. Vedla mě k tomu teta Marion. Ano. A potom třídní učitel Háša, který ve mně vypěstoval, citový vztah ke koulím. V 10 letech jsem dostal své první vykládací karty. Ano. To jsem měl takovou radost, že jsem to vykládal kde komu. A potom, když mě bylo 15 let, ano. Tady byste si, prosím vás, napsala. Už to má. Když mě bylo 15 let, tak jsem měl první výrazný úspěch. To jsem předpověděl hostinskému Doudovi, že ho zavřou. Je. No, a on mě za to rozbil hubu, takže ho zavřeli. Já mám ovšem zjištěno, že jste byl taky ovčákem. No jo, no tak potom jsem musel dělat nějaký povolání občanský, ano. Že ano, tak jsem byl ovčákem, jsem byl. A dokonce, když místní JZD zrušilo chov ovcí, tak jsem byl vrchním ovčákem. Pak jsem dělal řadu jiných, to jsem taky, například jsem to, a taky jsem byl určitou dobu režisérem našeho obecního rozhlasu. Ano, to jste dělal rád. Velmi. Rád. On měl poruchu celou tu dobu. Tak. A já jsem hlavně rozvíjel své nadpřirozené schopnosti.
Rozumíte, ano. Co jsem s nima měl dělat takový? No jistě, teď už jste jaksi v penzi. Ano. Teď jsem v penzi. Ano. Tak podívejte, důchod mám slušnej, abych nemluvil sprostě. Takže... Takže si jaksi mohu dovolit předpovídat za minimální poplatek. Mě to nehodí ani těch 22 klacků. Jo, jo. Mě by zajímalo, co tomu říkají na národním výboru. Jako na našem? Ano, na vašem. No, jsou rádi. Podívejte, já poskytuju drobné služby obyvatelstvu, to teď frčí. A oni to jako úředně nevědí, víte? Ale já jim občas neúředně píchnu, Fešando, víte? No, nezlobte se, tmářskými bludy, no. Já vám to vysvětlím, podívejte. Přijde stará Paráčková, jo? Je. Yeah. Leta se známe, jo, a abych jí řekl, co jí čeká. No tak já vím, co jí čeká, mrknu do koule a vím to, ale vím taky, co je třeba, aby ona čekala. Já. Tak jí řeknu, matko, když odpracujete 80 hodin na stavbě těch jeslí, tak se váš syn rozvede s tou courou a vrátí se k vám domů. A co udělá Paráčková? Odpracuje 80 hodin a ještě mi pošle flašku griotky. Nezlobte se, ale to nebo je přece... Nebo Bambas, jo, Bambas má barák, který překáží rozšíření vozovky, jo. Teďko my bychom chtěli rozšířit vozovku, aby k nám mohli jezdit lidi taky většíma autama, že jo? Jo, jo, jo. A on nechce prodat. Ne. Tak já kouknu do koule a mu řeknu, Bambas, chlapče stará, já ti to říkám nerad, ale ty vyhoříš. Tobě zbyde akorát to plechový číslo a tchýně. Co myslíte, že udělá Bambas? No. Místo, aby se šel dát rychle pojistit, nebo aspoň odnaučil tu babu lejt petrolku do kamen při zatápění, tak jde a odprodá barák ke zbourání. No jo, moment, ale co když ten Bambas, jak já vím, Bambas nevyhoří, no, neprodá, no. Paráček se nevrátí, no. K mamince. Co jo, paní, to je riziko každý předpovědi. Helejte se, oni ty meteorologové, oni si taky občas tím počasím nerozumějí. A přestane se kvůli tomu někdo zajímat, jak bude zítra? Nepřestane. No jo, ale... Pardon, víte, co je mi divné? Ano. Že vám ty lidi tak věří. Víte? Poněž mám kouli. A oni taky lidi, helejte se, oni, paní, lidi rádi věří tomu, co je pro ně dobrý, víte? Jo. Dávajte pozor, v jiných obcích mají půjčovny hracích strojků, opravny, mlinků na mák. Aha. Mají lakírnický provozovny, sklinářský, mají salony krásy, finský sauny, to my u nás zatím nemáme. Jenomže jsem tady já, jasnovidec, jedinej v okrese. Já mrknu a říkám lidem, lidi, to všecko tady taky bude, ale musíte máknout, to ten národní výbor sám tak nedokáže. Tady, dobrý den. To nespadne z nebe, vy co? Musíte přiložit. Můžeme natáčet, Alenko. Samozřejmě. Ale nemůžeme natáčet, ale já to musím napřed zkonzultovat. Ten Kalousek to není žádný jasnovidec. Mezi náma to je tajný agent lidosprávy.